Ahoj, tady Coreyemmah s dalším dnem Lenormandu a dnes si probereme číslo 3 a 4, což jsou Loď a Dům. Tak, Loď je tedy číslo 3, já mám tady na obrázku plachetnici a můžete vidět kartu 10 listů. Tahle karta na mě působí jako, nebo loď, jakožto symbol na mě působí něco jako dlouhé, daleké cesty. Podíváme se, co říká moje knížka, která patří právě k těmto kartám a co říká autorka této výzvy. Takže The Truth in the Story považuje kartu lodi za neutrální a spojuje ji s cestováním, velkou vzdáleností a touhou, tužbou. Autorka knihy Caitlin Matthews opět také cestování do zahraničí, na delší vzdálenost, také navigace, nějaký pohyb, přes moře, emigrace, návrat, prázdniny, motivace, dobrodružství, věci spojené s mořem, se slanou vodou nebo s plážemi, cesta, výměna, obchod, průzkum, prozkoumávání, cizí kultura, nějaká místa právě v zahraničí, a touha po něčem nebo po někom. Taky ta cesta může být cestou určité tolerance nebo cestou duše, duševní cesta. Takže to je tedy loď a její definice. A další tady máme pro dnešek dům. Dům je číslo 4. Se mi stále odráží v tom moje kamera. Teď mě můžete vidět znovu. Vidíte mě? Ha, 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 ha. Vidíte mě tady? Takže dům. Dům je 4 a 4 je spojená s králem srdcí. Dům bych řekla, že je domov, nějaké bezpečné místo, útočiště. Podíváme se, co na to kniha a autorka. Tak, The Truth in the Story říká, že dům je neutrální, představuje domov, dům a ochranu. Dům podle Caitlin Matthews, autorky knihy, je také dům, nějaké místo, kde můžete pobýt, domov v různých anglických slovech, také majetek, útočiště, nějaké místo, kde jste emocionálně, pocitově pod ochranou, možná můžete se vyjádřit, azyl, uvítání, rodinné hodnoty, hotel, malá budova, což může být také nějaký obchod nebo nějaká kancelář. Může to být dokonce, to je hodně takové už novodobé, může to být dokonce domovská stránka na internetu. Lokální aféry, místní drby a podobně. Věci, které jsou tedy spojené s domovem, s komfortem a s vítáním lidí, s pohostinností. Takže toto jsou významy domu. Nyní bych teda měla projít tím, jak na mě karty působí, když působí na sebe vzájemně. Působí na mě trochu protikladně. Pakliže bude karta lodi působit na dům, tak bych řekla, že se vydá člověk z domova na nějakou odvážnou dobrodružnou cestu. Pakliže bude dům působit na loď, tak bych řekla, třeba bude dům nad lodí, tak bych řekla, že to bude ukončení nějakých výtržností a užívání se a bude to spíš nějaké ustálení, ale v dobrém slova smyslu. Že nějaká jízda bude ukončena nějakým bezpečným útočištěm, nějakým přístavem. Otázka k lodi a domu zní: What is a significant move that you have had in your life and how did that impact you? Jaký významný pohyb se stal ve tvém životě a jak ti to ovlivnilo? No tak to si myslím, že je vám všem samozřejmě naprosto jasné, že byl obrovský krok a pohyb pro mě opravdu vysloveně v tom smyslu té lodi, že jsem vyrazila do Irska. Vliv si myslím, že to na mě mělo poměrně velký, ale nejsem schopná ho přímo definovat. Každopádně cítím se bez domova. Docela. Takže opravdu to mám, ten dům a loď mám opravdu trošku v protikladu. Že teď jsem prostě na dobrodružné cestě, na výletě a ten výlet se trochu protáh, ale není v tuhle chvíli místa, které by pro mě představovalo úplně jako jasný domov. Takže to mi přinesl tedy ten nějaký jako významný krok, významný pohyb. To, že procházím určitým dobrodružstvím, které mě baví, ale na úkor toho, že se nemůžu spolehnout na nějakou jistou stálost nějakého domova v tuto chvíli. Samozřejmě domova doma ano, ale ničeho takového, kam bych šla každý večer ulehnout. Takže tak, to by byly teda karty pro loď a pro dům s mým náhledem a s mojí odpovědí na otázku, která je v současné chvíli aktuální, a budu se těšit příště.